já jsem Iceman a vítejte u mého druhého dílu z našeho Let's Play z Vovka. A začínáme přesně tam, kde jsme skončili v minulém díle. Což je tady, jak jsme si vyzvedli ten quest a máme zabít bosse, takže ho jdem zabít. Já si jenom kouknu na spellbook. Co budeme mít jako druhý spell? Jo, Moonfire. Potom budeme mít tady toto. OK, na dalším levelu. Mapa. Když se koukneme tady, jako by to mělo jít tady tudma. Já teďko nějak nevím, to by se nějak dalo obejít, myslím. OK, takže tady tudma. Přesně. Ty mi to neukradneš, ne. Failit. Zapsi ho. Tak ne, no, jak si ho zabiju já. Hihi. Teď jsem to pěkně tak trošku ukradl. Tak. Tady je boss někde. Ne, tak není, musíme počkat, až si respawne. Ajaj. No a já to mezi tím střihnu. Jsem tu a právě mě zabíjí boss. Já jsem to zapomněl začít nahrávat, takže sorry, ale někdy... je mrtvej. On si jako myslíš, že mě zabiješ? Když tvoje máma umřela? Oh fuck. Heal me, shit you. Co to je? Zabruč? What the hell? Chcípni? Co to jako má být? Jaký jsem malý totem? Ještě ne, no co tady ty? Jo, chci to vyhodit. Tebe taky. Jo. Tebe taky vyhodím. Tebe si nasadím. Tak. Tak. Vyhodím. To už si tady nechám a já teďkom jako úchylák běžím pryč. Už to jsou úchyláci, tohleto. Kudma se ven, tudma. Tak, tady je východ. Takže tak, jdeme. A zase televize, vidíte? Ach jo. Na to vždy zapomenu. To je hrozný toto. Aha, já to přešel. OK. Tarindrela. Kasy. Tak. To si musíme zvolit, jo. Tak co, tam to už má, takže zvolíme si tohle. Akcept. Speak. Jo, chápu. Takže jdeme. Takže my se potom naučíme, přesně to řeknu, tyhle dva spely. Tohle je, myslím, že to na něho, ne, to je buff na mě. Cast on a friend to protect him.
Vičtehorn, Dios. Myslím, že to nějak... Ne. Je to ono? To je, myslím, že ho to nějak zastaví. A on se nemůže hejbat, ten nepřítel. A teďkom přesně nevím. Ano... To je Drasil, jo. Jo, to je tamhle. Si pamatuju. To je nuda, vidíte, co? Je to jenom tak běhat, koukat se na mě. Nechápu, co je na tom zajímavého. Takže jdeme tady k tomu, stoupíme a duch. Duch tady, někde? Ne? To je někde. Tady by se měl zjevit duch? To je jedno. Divné. Takže jdeme zpátky to odevzdat. Ajajajajaj. Crown of jo. Boha, já za chvíli budu jíst, takže možná budu trošku mlaskat. Tyjo, já zase nemám poměr o čase. Tak to je... Jsem dobrý. Co je tohle? Jo, kradadadada. Complete. Teďko dostaneme quest. To nevím, co je. Jo, to máme jít někam úplně nahoru. Si nejsem teďkom jistý. Ale myslím, že to tak je. Takže my tam zajdeme úplně. Hele, není tam... Ne. Je to ono? Počkat. Ne. Nevím. Jsem trošku zmatený. Nějak divně, hodně divně. Protože tady je druid trenér, to ani nevím. Druid trenér. Tam nahoře, what the fuck. Jsem zmatený. Hodně zmatený. La. Takže nahoru ještě. O jedno patro. Ne. Já jsem nad barákem. Jo. Takže tady není nahoře druhý trenér, on je tam dole pod nama. Myslím, že to tak je. Nebo ne. Jo, je to tak? Ne. To se mi nezdá. Tam za tou zdí nemůžeme jít samozřejmě. Takže někde dole. Jo, dobře. Já se to jenom vezmu. Toto. Ano. A vypadáme divně. Oh my god. Oh shit. To je jedno, takže tohle můžeme vyhodit. A nedostali jsme buff. Aha. Takže budeme muset jít zase pěšky dolů, aby jsme se nezabili. A nebo to můžeme vzít menší zkratkou, jestli se u toho nezabijem. Hopla. Takhle trošku. Oh shit. Takhle to vezmeme menší zkratkou, když už. Když už. Jenom 4. Takže tady po té cestě půjdeme dela úplně do tam pryč. Někam.
Daleko? Hodně? Daleko? Ježiš, ty jsou ty autoútočící. Na ty bych si neměl dovolovat. Mě by zajímalo, co... Počkat, takže jdeme. Tady za ten quest, co to je za quest? Počkat. 110 zkušeností. OK, neberu. No, počkej, co tam mám? The greatest young druid, can you offer me aid? I have a pot perhaps that I must kašlu ti. Ale mě by zajímalo, kde je teď trenér můj, ten je tam... Ježiš, to jsem si mohl vzít vlastně naučit se. No, to je jedno. Tady po cestě bude ještě jeden quest, který je u... Tamhle tomu stromu, jak vidíte, tamhle ten. Ty neutočíš, no dobrý. Který my si asi vezmem, jak to tak vypadá, protože za něho je, myslím, baťůžek? Ne, teď nevím. Nevím, tak se na to mrknem. Teď bude, omlouvám se, bude menší střih. Jsem zpět. A teďkom, jak teďkom byl střih, vy jste viděli melee střih, ale uběhl jeden den. A v tomhle střihu je tedy se mnou kámoš, který mu se to tak laguje, že to není možný. Co? Ale nic už. Marek, budem to psali těch sešitů. Hej, off. Hej Marku. Lagy. Marku. Takže to bude takhle. Tak, no takže jsme zpět. Tak no. Takže jdeme pokračovat v našem let's play. Takže tady zabijeme pavoučka. OK. 6. Jste se zbláznili. Já už teďkom přesně nevím, kolik tenhle let's play mám minut. Protože jak jsem říkal, tohle už je druhý den. Takže střih, který je velký jeden den. Dobré no. My máme jít až daleko. Až tam. Za tohle je baťůžek, takže tenhle si asi vezmem. Tenhle quest. Vidíte, server laguje se trochu. A jako někdy jsou ty lagy otravný. Jenom vypnu Skype. Teďko vidíte, že mačkám úplný blbosti. Tak. Takže ty mi nabídneš co? A jo, baťoch a toto. Jo. To přijmu, protože mám zabít ty pavouky. Takže tady zabiju. Víte, tady mám zabít kočky, lítající ptáky a pavouky. A z nich by mě měla padnout taková věc, že ona není 100% šance, že to padne, což je škoda. Tak. Jinak co jsem si všiml, jinak mohli jste si všimnout, že máme nové intro, pokud jsem o tom nezapomněl dát. Tak, mám nové intro.
a nové pozadí na kanále, takže se když tak koukněte. Jak pozdravuju hráče Andy Boy. Tomu mnohokrát děkuju, že mi to intro udělal a to pozadí. Dnešní díle bude level 6. 6, to bude 100%. Já jenom přemýšlím, jestli možná dám delší díl dneska, třeba tak 35 minut zhruba. Asi tak, no. Dáme to nějaký další trochu. Takže možná dneska stihneme sedmičku. Možná, to neslibuju, samozřejmě. Mně se začíná přeplňovat inventář, takže tady vyhodím věci, které se prodávají za málo peněz. Si radši nechám. To si taky radši nechám. Semka quest itemy, takhle. Jsem normální itemy, takhle. Tak. Jak nám to nechce padat, teď nám padly dvě věci. To. Pořád nic, nechce to padat. Sakra. Se od desítky taky docela těším. Tady vidíte herb na profese. Což je, myslím, od desítky. Si můžete zvolit, já budu herbalism a mining, to už mám taky předem zvolený. Tak, teď kočky a ptáky. Okay. Jde tady tohle. To má někdo level 4, jo. Tamhle tygr. Ptáka zatím nevidím. Nevidím nikde ptáky, super. Nice. Tak, level up. Level 6, mám nový kouzlo nebo ne? Nemáme. OK. Už jen ptáky, který nevím, kde jsou. Jsou někde tamhle víc. Kde jsou? Boha. Nic nevidím, nikde nic. Ptáci jsou neviditelní. Boha, kde jsou? Tohle je jeden. Ostatní nikde. Bože, to je taky hrozný. To jsem takové okrouhlé. Ještě jedna rana, bum. Nic nám nepadlo, super. Tady jeden. Umři. Ach jo. Oh shit. Teď mě možná slyšíte líp, protože jsem měl mikrák daleko od huby. Takže tak. Ne, tady už se mi to nelíbí. Takže se vracíme. Fuck. Mikrofon, jaký vlas. Tak co, kde jste, nikde nikdo. Co? Se všichni tak bojí?
Tamhle je jeden. Super. A my pořád ještě nemáme ani jednu věc z toho. OK, já myslel, že už nám to padlo, ale nic. Miss. Jej. Fail. Trefa. A ještě jednou. Tyjo, nechce nám to nepadnout. Tak tyjo, tohle bude na dlouho. Nikde nic. Tyjo, tak já už nevím, jako. Kde ty ptáci můžou být. Chodím úplně všude. Nikde nic není. Ať to hledám, jak to hledám. Nikde nic není. Jo, jenom jsem zapomněl, říct, že Night Elfové mají tady ten Shadow Melt. To je, že když na něj někdo útočí, tak tady to prostě použijete, zprůhledníte, vypadnete z kombatu a jakože ostatní si vás začne to přestanou všímat a půjdou pryč. Tyjo, tak já to asi střihnu. Nebo já nevím, protože nic nevidím. Skáču si tady jak nějaký vůl. Nikde nic nevidím, nikde nic. Vidíte? Vidíte někde ptáka? Já ne. Já ne. Nikde žádnýho nevidím. Nikde žádný není. Takže teď bude menší střih, jako předtím. Takže jsem zpět, mám tady 2, doufám, že to bude stačit. Uvidíme, jestli to bude stačit. 34, tady běží. Si myslím, že to ještě nebude. Tak jeden. Teď uvidíme, jestli nám padne z tohohle, když tak bude zase střih. Takže na to. Teď jenom mačkat pořád jedničku, zběsile za sebou. Jedna. Dokud ho to nezabije. Ne, nepadlo to, takže se jenom rozhlídnem. Jestli náhodou... No, takže střih. No, takže jsem zpět. Ještě to sice nemám, ale tak jako co. Máme tady 2, takže uvidíme, jestli nám to padne. Já fakt nevím, tohle je tak rozestříhaný. Ne, z tohle to určitě zase nespadne, když tak tam máme náhradu. Takže to nám musí padnout. Já teda fakt nevím. Bum. Ne a ne. Musíme si proto zajít. Jejda, vyhodíme toto. Tak, toto. Bum. Zabij ho. No, máme to, konečně. Tak, jdem to odevzdat. Ach bože, to musí být nudný. No, ještě tohle. No, tak to je super, jako. Ještě tohle na mě zaútočí. Umři. A umři. Tak, zoom. Z obou stran pavouci, takže zaútočí jeden z nich. Ne?
Štěstí. Tak. Vezmeme si toto. Máme nový baťoch, takže větší inventář. Tak. Jeden stříbrný. Se bude někdy hodit. Tak, teď se máme vrátit tam. Do vesnice, vidíte tady. Takže běžíme. Běžíme. Na nás tady vybaflo tolik questů. Běžíme. OK. Tamhle máme trenéra. Takže my teďko nový kouzlo nemáme žádný. Ano, máme 2 dokonce. Takže se naučíme, když tak. Complete. A trenér máme tady. OK. Kal. Naučíme se 2 kouzla. Tak. Si dáme na tohle. Tak. Od levelu 7 budeme mít... Vůbec netuším, co to je. A od levelu 8 bude kočka. A k tomu budou... Ne. K tomu budou tyhle 3 kouzla, myslím. Což se musíme naučit zvlášť. A budeme mít nový heal. Heals a friend target for 75 dní. OK. Takže tak. Si tam zajdeme pro otazníček. Jo, to je tady ten Elder. Takže zkušenost zadarmo. Nám to dá zkušenost. A dávám to achievement. Že super. Co prodáváš? Jo, to je trenér na vaření a tohle jsou potřebné věci k tomu. Jenom bych mohl začít někde hledat tohodle, tu blbost. Teď mi to úplně vypadlo z hlavy. Nevím. Ze 2 stříbrný, to je drahý, to nechci. Toto, tady máme co pak? Vše drahé. Máme tady 2 vykřičníky vedle sebe. Jej. Toho jsem se bál. Tady to je hrozné. 20? To je blbost. Co? Nemůžeme letět? Ne. OK. Je to strašně jiný než Pandaria. Takže, co to je? To chci vidět! 12 Grelkling. Ale nevím, jak to vypadá. A to chci vědět. Máme plno questů, plno. Sakra, plno. Jo. Takže já teď nevím, čím to bylo. Ne. Questlog. Tyjo, my jich máme, těch questů máme. A dokonce u 2 máme otazníček. Wow. Takže nejbližší je 2. Co je 2?
Falcon. To nevím, co je. Falcon. Už vím, co to je. Možná. Tady někde budou takový malý ořechy na zemi. Myslím, že to tak je, že ano, budete něco na zemi. Ořechy. A říkal, že je to něco tak. No, neotravuj mě. Si dám buff a udimižuju tě. Bum. Bum. Takže tady opatrně budu hledat. Vidíte něco? No ne. OK, tamhle máme dva vedle sebe. Oh yeah. No tak jeden. To vypadalo jako dva. Jeden máme tady, tak... A tady ty hnusáky jsou level 9, takže jdu od nich. Takže se mi nelíbí přímo. Hou. 5 na 9, tak ať se ukáže. Ten mu dává, teda. Search and destroy. Dobrý jméno, najít a zničit, jo. Najít a zničit, OK, tak tam půjdem. Takže ukáž, co to je, level. Tady ještě guildy nemají level, počkej. Dost lidí, 266 lidí v guildě. Draft. Wow, druhý, tyjo. Tak to jo, je nás tady hodně. Tyjo, sakra hodně, no. Je. Co to je? Kdybych nějak mohl set play, no, ne. Já nějak chci... Ne, já jsem vlastně to je jedno. A takže co máme další úkol? 2. OK. Takže nevím, jestli dneska uděláme 7. Protože je to tak příšerný. Wow. Fuj. Na co si to právě šahal? Fuck. Ježiši. 1 je tamhle. Já mám otazník tam jít? What the fuck? Jo, my jsme vlastně jeden takový velký strom. To si pamatuju. My jsme jeden velký strom. Takhle. To jsou jeho kořeny. Tam dole něco je. Fail? Zoom out. Naše hlavní město. Jo, tak takhle. My máme jít do Night Elfského hradu. Tak to jo. Tak to jo, no. Co? To jo, no. To chápu. Jdem.
V Mist of Pandaria je tady, přímo tady, taková velká želva, na které žijou, vy to možná nevíte, ale tady je ostrov a ten ostrov je želvy krunýř. Teď si nemůžu vzpomenout přesně, jak se jmenuje, ale je to želvy krunýř. A vy ji potom zachráníte a zvolíte si, jestli chcete být aliance nebo horda. Takže přesně, co je tady toto? Kezan. OK. Oh, deep purple. Mě by zajímalo, co se stane, když tam půjdem. To by bylo dobré, no. Tam se musí hodně ztrácet lodě. Takže kam my to jdeme? Jednička. Ne, dvojka. Dvojka. Tady je tam tudma, takže musíme obejít toto. Ne. Tady je tam tudma. Jo. I když nevím, co tady budeme dělat. A máme jít tudma. A něco tady dělat. Fail. Jo, jasně. Zbít skřety. Jasně, chápu. Je to jasný, co mám dělat? Že umři. Už mám jak po jménu. Ne. Vlastně nic. Jsem nad něčím přemýšlel, ale to je jedno. Buff. Au. Co to dovoluje? Co jako myslíš, že je Warlock, nebo co? Boom. Si dám heala, ne? Umím přemýšlet na rozdíl od těch skřetů. A být těma skřetama tak už zdrhám. Fail? Cože? Kolikže je to level? 30? A jako, co to má být, jako? Ještě, že není auto atak. Ještě, že není auto atak, no. To by bylo jinak jako v říti. To by se nikoho nedalo dostat. Ochránce bez tak nějakého bosse. Umři. Jo, teď zabijete ty modrý. Chvíli. Mám zabíjet 6 modrých a 6 oranžových. Co? Bum. Umři. Umři v křečích a bolestech. Brutálních bolestech. Mace? What the fuck? Aha, on mi bere docela málo životů mám. Ještě rychle jednu ranu, bum. Asi dám heal. A healuj víc a víc. Co to tam dělají? Tam ho někdo zabíjí, toho bosse, nebo co jako? Ty vole, ohnivý elementál, jo. Kdybych měl za úkol ho zabit. Ten jde do mě, že jo? Já si říkám, že tam něco čaruje. On jde přímo do mě. Ještě kousek. Lagy serveru. Takže máme zabít, takže asi splníme quest, nebo uděláme 7 a ukončíme to.
No a teď ještě... Au! Ježiš, tebe jsem se lekl. To mi nedělej, parchante malej. Takže mám tady jednoho modrýho. Aspoň někdo není vylí. Do mě jdou dva. What the fuck is... Proč jdou na mě tři? Heal. A zabiju tamhle toho modrýho. Parchanta jednoho. A proč jdeš na mě ty? Když jsi byl kilometr ode mě. Takže kolik mě chybí? To ještě nedám tady. No, máme level up. Budeme odevzdat questy. Tady ty 4 asi. Zhruba. A tak tenhle neodevzdáme, protože ten je daleko. Kudma ven. Jakým směrem? Zkusíme tenhle. Jsme venku, super. Super, takže teďko ven. Já pochybuju, že tam to intro zapomenu dát, protože jako... Ještě fakt mu mnohokrát děkuji Andy Boyovi, protože jako není tolik lidí, co jen tak prostě udělá intro. Jakože jo. On je nahoře. V tom baráku? Jo. Ale jenom jak se tam dostat. OK. Jo, z druhé strany. Takže tady odsaď asi Češko a šlo by to trochu. Kdybych měl větší skok, třeba kouzlo na velký jump, tak by to šlo samozřejmě. Nemáte lineklo toho. Čekaj, se jenom tady čtu v gildě něco. Tak, to nic. Tak, 656, dobrý. Dobře. Tady, a nevím, jestli ještě půjdu tam. Cože? Já jsem blázen? No, proč jako, ty mám otazní. Jo, to je ty collect 3 falcons. To jsou ty ořechy. A to mám mít za tím. Ale se mi nezdá. No to je jedno, takže já to odevzdám. Kolik XP? Žádný. 577. Takže dobré. Takže jako zase rozlučka stejná, akorát, že tentokrát je to s chlapem. Volal napisy hnusný. Jako... Takhle víc. Fakt divný chlap. A já jsem taky trošku divnej. Je někdo zkratku. Ví někdo, co je za zkratku PM? Jsou guild.
Jo, dobré. Takže já a divnej chlap. Přesně. Od soukromka. No, takže já a divnej chlap z sakra divnýma očima se s váma loučíme a čau čau.